čemu trasami dneska budou plnit vaše hardcore úkoly. Takže hned teďka pište do komentářů vaše challenge, co byste chtěli do dalšího challenge card videa. Ok, pokud se ti dnešní video bude líbit, tak se něho hodili taky odbrudečkem pro další videa, aby vám neušli, abyste mohli mít pozornění na videa z hardcore úkolů a jo, nebudu zvat a jdeme dnešní video. Udělej 25 kliků. Takže jdu splnit challenge 25 kliků, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hotovo, nevím, čeho máte problém. Udělej 50 dřepů. Ok, dodělat 50 dřepů, chápeme se, já umožu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 18, 19, 20, sešerte si. Běž k bráchovi a řekni mu, ať se dá rohlík. Dej si rohlík. Co? Dej si rohlík. Nechce. Zahraj 3 hry ve Skywars a pokud ani jednu nevyhraješ, tak si přiznej, že jsi L. Ok, lidičku, už jsme ve hře, teďkon se jdeme zahrát Skywars, ok, takže teďkon rychle tady vyživíme tady všechny věci. Jsem zvědavý, jestli to vyhráme, musíme co nejrychleji vzít. Já teďkon úplně dlouho jsem nehrál žádný tady takový PvPčko nebo tady ty věci. Takže rychle tady otevřeme tady tohle, ok, krása, tady máme armor. Se stavíme asi na spawn. No mi bylo super, kdybych se jakože trošku nalagovalo, ok. Jdeme se tady vystavět. Tady ten člověk spadl. Haha, ok, tak to bylo hodně failový. To bylo hodně failový. Počkej, musíme nahoru, tady semko a teď počkej, musíme tady, aby tady nějaký člověk byl a můžeme zkusit dělat PvPčko. Jenom trošku nevýhoda, že když jo, jakože natáčím, tak se to laguje, tak asi tak. Počkej, tak, krása, pojď k nám, pojď k nám. Ne, počkej, ne. A to se trošku nestalo. OK, jsme ve Skywarsu, počkej, teď se musíme trošku soustředit, takže rychle otevřeme tady tohle, budeme rychle vzít tohle. Počkej, já se budu soustředit, bude vypadat, jako bych teď několikrát hrál, i když není to realita, počkej. Počkej, takhle, budeme sem, tady vezmeme tyhle věci. Ne, tady ke mně někdo šel, ne, počkej. To byl jaký tryhard? OK, jsme ve hře, počkej, takže rychle zazbereme tady věci. Já jsem doufám, že nejsem na středu. A doufám, že tohle už je poslední pokus, aby jsme mohli vyhrát, i když si myslím, že už to asi nezvládneme. Ale počkej, vezme tohle, tady vezme, zničíme, krása. Enchantování úplně nevím, jestli budu využívat, ale počkej. Máme malý meč, OK, tak to jsem trošku zvědavý, jak tohle zvládneme. Takže se vystavíme na spawn a počkej, tady nějaký člověk a počkej, jdeme tě zabít. Ne. Jo, tak se přiznávám, jsem Elko. Pleskní vajíčko o hlavu. Takže lidičky, právě teďko nebudeme řešit takový mega challenge, já si z toho jsem strašně nervózní, chápeme se? Teďko se sebe bouchnu tady to vajíčko. Jak myslíte, máme na sebe vajíčko? Hej, to bylo fakt hlavučky, nechápu, co ještě musím něco těžšího. Polí se studenou vodou. Ne, to si děláš v legraci. Co děláš? Pojď. Pojď, Daně. Doufám, že jste spokojení. To je pro dnešní video z challenge card. No, pokud se ti dnešní video líbilo, tak se mě hodí like taky odbrzečkem, aby ti neušli žádná další challenge card videa. Samozřejmě do komentářů napište vaše výzvy, co byste chtěli do dalšího videa. A jo, mít krásně a u dalšího videa.